Dobrý den, jmenuji se Mirek Polák a chtěl bych vám představit tady projekt základní umělecké školy, který jsme vyprojektovali tady v obchodním centru Spektrum. Byla to pro nás obrovská výzva. Nikdy jsme předtím to neprojektovali. Je to úžasný nápad vlastně dát základní uměleckou školu jako jednotku do obchodního centra a využít vlastně ten čas, kdy člověk dá to dítě na to výuku a může v tom mezičase si třeba nakoupit. Takže my jsme se tady poprali s prostorem, který má poměrně velmi složitou dispozici a má spoustu úskalí, protože ty vyučovací podmínky jsou přesně dané. Takže jsme tady rádi bojovali vlastně a podařilo se nám vytvořit prostor, kde si ty děti opravdu rádi učí. Tak, nám se sem podařilo nacpat jednu pohybovou učebnu, která je tady za tou stěnou. A tady se nalézáme ve výtvarné učebně, naprosto univerzální, která má dostatek světla. Máme tady celou jednu prosklenou stěnu. Museli jsme se samozřejmě něčemu přizpůsobit. Je tady skeletová konstrukce, použili jsme tady akustické panely, aby jsme se tady dobře slyšeli a mohli se soustředit na tu naši tvorbu. Jsme v posledním patře pod střechou, takže jsme osadili tady velké světlíky, které nám tady pouští světlo. Tady do individuálních učeben, kam se můžeme zavřít a trénovat na naše nástroje. Tady jsme připravili zázemí pro děti, aby se měli kde převléknout, odložit si věci a pokračovat do pohybového sálu. Tohle bylo pro nás velmi zajímavé zadání. Myslím si, že se nám velmi povedlo a my se těšíme na další výzvy.